YouTube, já tě zdravím. A tohle vítejte u dalšího Food Champs Highlights a dneska tady máme opět boj o TOP 200, potkali jsme profíky, potkali jsme verified hráče, potkali jsme Slováky, potkali jsme Čechy, takže zajímavý díl před námi, A to nebudu nějakým způsobem dále prodlužovat, užijte si video. Takže dámy a pánové, tohle je tým na tuhle nadcházející víkendovku, my jsme měli ještě v sobotu, tuším, že to bylo turnaj, uh, e kdy poprvé Uh, vlastně v rámci České republiky a vůbec poprvé v historii FIFA bude vybrán. Budou vybráni dva e reprezentanti a já jsem se z top 16 dostal už do top 8 a čeká nás teďka uh, čtvrtek, pátek, playoff a finále, takže můžete potom držet palce na Twitchi, já vám to samozřejmě potom dám vědět na soušet, kde to můžete sledovat, ale Twitch TV repre Máme samozřejmě i otevřené i účty, takže budeme mít k dispozici úplně všechny karty, co jsou momentálně ve FIFA Ultimate Team. No a teďka už zpátky k týmu. Ten tým zůstal dlouhodobu si myslím nezměněný, jenom jedna změna, která přišla pár dnů dozadu, tak je tak je ten Neres. To jsem udělal v tom showdownu, kdy byl proti Jackovi, udělal jsem ho, protože se mi hodně líbil, 5 star skill 4 star Week food a je to taková prostě nová karta, není to... Řekl bych, ano, ty staty jsou meta určitě, ale není to taková ta klasická meta Bape, Neymar, CR, a takový ty karty, co se prostě točí furt dokola celý rok do konce ročníku a já vždycky rád jako přivítám nějaký takovýhle podobný SBC, který má stejný staty jako dejme třeba tomu Neymar, možná i lepší a je to takový jakoby v úzov, úvozovkách neznámý hráč, ne že úplně neznámý, ale chápe to, to myslím porovnání třeba s Neymarem, uh, lidi prostě do, do teďka žádnýho nerese nehráli, ale hrál se, vždycky, hrál se vždycky Neymar. No a to jsem využil a dal jsem ho tam do základu a zkoušel jsem ho, ještě před tím upgradem se mi zas tak ne, že nelíbil, ale neřekl bych, že je lepší jak Neymar, ale potom upgradeu, uh, co dostal plus jedna, Uh, tak uh, se mi zdá, že už je dokonce i lepší než uh, ten Basic Neymar, takže od té doby ho hraju základu, hrál jsem ho i na té Erepre, uh, i s ním jsme se dostali do té top 8, takže naprostá spokojenost zatím, uvidíme samozřejmě, že se tým of the season a ten tým se asi nějakým způsobem ještě promění, no a obrana Cancelo, Babu a Kanji Davis, to je dlouho nezměněný, by the way, Guláš je nejlepší golman, kterýho jsem měl tenhle ročník, for real, Uh, záloha, Viera, Bruno, taktéž nezměný, Pelečko s totým bapem na Harotu a Food Birthday, Atal, nejsem si jistý, jestli jste na Food Highlights viděli někdy Atal, možná si k němu můžeme ještě něco říct. No a plavička a, je celkem steklá Kleiber, Robben, Šarávi, Maradona, Neymar, Renato Sanchez. Ještě se v rychlosti můžeme podívat, podívat na, na taktiky, protože spousta lidí si o ně opět psalo. I když jsem žádný taktiky neměnil, takže moje taktiky na 4-4-2. Defenzivní styl balance, čili vyvážení šířka na 5 barů, hloubka na 8 barů, uh, útok opět balance, šířka na 5, hráči 16 na 5, rohové a volné kopy na 2, instrukce uh, Goldman nabíhat na centry, fullbeci, čili krajní obránci, zůstat během útočení vzadu, střední záložníci na Brunovi na tom útočnějším, na tom útočnějším, CMKu mám dostat se dopředu a věru, samozřejmě i pokrý střed, a věru zůstat během útočení vzadu pokrý střed. Krajní záložníci, tam je to stejný návrat do obrany, dostávat se za obranu a nabíhat do na, na centry, na obou dvou stranách úplně to stejný. No a útočníci, tady je to bez instrukcí až na návrat do obrany. Teda všechno, co se týče taktik a instrukcí, tohle je tady tým a my si ukážeme se střih posledních 15 důležitých zápasů v poslední víkendovce. Ještě teda předtím, než se pustíme do toho sestřihu, tak máme Food Champs Player Pick za 16 vinů a dopadlo naprosto skvěle, dá se říct úplně nejlíp, jak mohl, protože a uh, jediný dva zajímavý v tom týmu je Pogba s Gučím A Pogba upřímně na ten střed zálohy mi nějakým způsobem netentuje, takže jsem rád vzal Gučího na Saba, i když, když jsem koukal potom zpětně uh, na ty, moje, na Saby, na ty moje střídající hráče, tak uh, mi nepřijde, že je nějakým způsobem lepší uh, než ti, co tam momentálně mám, jakož to z Šaravy, Robe, teďka vlastně i Basic Neymar, kterýho mám na lavičce, tak je to další prostě křídlo, ale zase nebudeme řvát, jako mít další uh, hratelnou kartu na střídačku uh, jedině přeci jenom uvítám a je to celkem, ne že funny karta, ale, ale Gucci ho mám rád i z Premier League z Newcastle, Gucci je mi sympatický, takže uh, toho velice rád vezmu do týmu. My jsme tady v 18. zápase, vy ty zápasy uvidíte trošičku na přeskáčku, ukazuju vám tam úplně ty nejdůležitější zápasy a nejdůležitější momenty. Uh, jsme tady v tom 18. zápase, kdy vedeme 2-0, soupeř uh, díky Bapemu snížil na 2-1 v 86. minutě, ale Kylian Bapé pohřbívá šance soupeře na vítězství. No a my jdeme hrát zase Top Gaming uh, do nedělní dohrávce ve Food Champions. Šíma z Liberce, ze Slovanu, Liberec, Esport, uh, nesnajpoval mě prej, volal s klukama na DC a, nekou, a nekoukal se bohužel na stream, takže jsme se potkali, v této chvíli měl, myslím, Šíma 17-1, já tady 18-0, takže v 19. zápase uh, proti Šímovi, kde jsem měl trošičku pomalejší začátek upřímně, uh, Šíma vedl 2-0, já jsem to snížil na... 2-1, nakonec potom ještě s zvýšil na 3-1. A tady už jsme v této chvíli museli klačovat 15 ingé minut dokonce, a my musíme otáčet celý zápas a musíme dát 3 branky, aby jsme ten zápas otočili. Pele si krásně počkal na ten ball roll 3-3. Hnedka během 5 ingé minut jsme to dokázali srovnat. A tady bohužel trošičku chyba hry. Uh, Toty, fan dyke, bohužel, proběhl Šimovi a já ho porážím 4-3. Uh, další soupeř, československý soupeř, FC Bratislava s Nikem. Ježíš Maria, tak teďka bych to nerad zkomolil, ale myslím si, že se tuší jmenuje nějak Vertex Risco. Kámo, pokud se koukáš na Fučem za like tady, tady na, tohle video, tak tě samozřejmě zdravím. GG, brácho, GG s Šimovi, samozřejmě. Vím, že a to myslím nechával na gold jedničce kvůli stokápekům. Porážíme i dalšího Slováka ve víkendové lize. Máme 21-0, což je velice slibný nájezd na top 200 a na 30 I když samozřejmě ta víkendovka už třeba není tak důležitá momentálně, protože se blížíme ke konci sezóny, ale... Nebudu vám hádat, já se stále snažím o výsledky už jenom kvůli kontentu a hlavně teďka to bude ještě trošičku oživení, protože budeme přichází Team of the Season, kdy nás teďka čeká Team of the Season Community, čeká nás Team of the Season FL, což je vlastně druhá anglická nejvyšší soutěž, uh, což budou tyhle dvě líky pospolu. No a potom následně za týden Premier League a ostatních dalších top 5 lig i vlastně s tou Premier League. Takže této chvíli, nebo tahle víkendovka ještě z pozice odměn není tak jako důležitá a není tak dobrá, protože stejně budeme otevírat inform hráče, nedá jí se savenout, ale potom od dalšího týdne, čili ta následující víkendovka, už bude přeci jenom o něčem jiným, protože přeci jenom Znáte to z minulých ročníků, pokud mě sledujete, ať už na YouTube nebo na Twitchi, tak víte, že ty Team all Season odměny dokážou ty týmy otočit během dvou týdnů o 180 stupňů. Takže klidně, vyzkoušejte si, vyskrinujte si. Tady, by the way, jsme potkali Profika německého, který je momentálně v rankingu 440. něco, takže 440. hráč na světě. Já to potom ještě dopovím, pojďme se teďka věnovat tomuhle zápasu. Uh, Julian vedl teda 1-0, no my jsme tady ale s Pelešem krásnou finesu, krásným longshotem. Překvapili soupeře 1-1, Kylian Bape. toho stínu Mbappu, tady jsem si počkal na ten náběh toho Bruna, trošičku uh, ten bait na tu jednu stranu, pak se Bruno otočil na druhou a levačkou. Perfektně zakončil. Bruno, by the way, nejlepší CMK v téhle hře, no doubt, a to jsem chulit lover. Na Kost, uh, Kylian Bape tady na 3-1 42. minutě, máme ještě další protiútok ještě před koncem prvního poločasu, Pelečko 41. a Becker Julian nás, nás. Zápas rýšky, 0. a rejš přátelé na 26. zápase jsme potkali uh, tenhle solidní tým, uh, co tak nějak vím, tak by se cena tohohle týmu měla pohybovat kolem 40 milionů coinů. Uh, Velice zajímavý tým, prakticky to nejlepší, co asi můžete postavit, dejme tomu, možná pár změn bych tam udělal, až samozřejmě, až říkám to nejlepší, tak tam nemá samozřejmě moments karty, ale má tam furt Prime Viera, Prime Chulit, Prime Pele, Prime R9, Maldini je tuším, taktéž Prime a to ty karty. Jašina nemá Prime, tuším, tohle je, tohle je tuším mid Jašin, ale asi se musel uskromnit chudák. No, pojďme se podívat na ten, na ten zápas. Asi nás nečeká vůbec nic lehkého. Hnedka chyba v úvodu utkání od Bruna Fernandeze, nebo spíš ode mě. Uh, tady takový trošičku basic goal od RNA, ale po naší chybě dobře bereme to uh, Pelé na kristiana Ronaldo, to ty Cristiano Ronaldo, bohužel to ty Davis, teda ne, pardon, to ty Davis, a nemám to ty Davis, the Final Davis, uh, neuhlídal. Ronaldo tady Bape, dal na r a my tečeme 3-0 v 18. minutě, dámy a pánové. Musíme klačovat. Musíme prostě v tomhle zápase klačovat, pokud chceme pomýšlet na hezký výsledek, což by byla top 200. Samozřejmě s tím bych byl velmi uh, spokojen. A už jsme na 3-2. 53. minuta Bruno Fernandez proti Chulitovi počká si na toho Pelého. Pele se obtáčí okolo Maldinyho trošičku ze štěstím ale i to samozřejmě v takovýchhle zápasech a hlavně ve FIFA občas je potřeba. Pelé na Neymara, Pelé Bridge ve 118. minutě v prodloužení, když jsem ho svičnul, místo Pelého uh, z toho STčka, uh, sem jsem Pelého dal na kraj a Neymara jsem posunul na protože jsem tam potřeboval, chtěl jsem tam někoho čerstvého a nakonec Neymar to celé rozhodlo, takže special one in my head, Jose Mourinho, I prefer not to speak. By the way, Jose Mourinho byl kiknut vyhozen z Tottenhamu Hotspur. Můj oblíbený, nebo jeden z těch oblíbenějších trenérů. S něčím s tím nesouhlasím, s něčím ano, ale stále ho mám rád jako Mourinho. Jako bývalého trenéra Chelsea. No pojďme se vrátit k Team týmu do season. Uh, to, o čem jsme se to bavili? Uh, říkal jsem, zkuste si vyskrinovat, uh, vyskrinovat tým, jak vypadá před týmu do season, odměnama, před těma víkendovkama a potom, dejme tomu s odstupem měsíců, dvou měsíců a uvidíte, jak ten tým se dokáže proměnit. Když tu hru nebo když tu víkendovku prostě budete grandit až dokonce není prakticky možný, aby, uh, abyste neudělali nějaký jako super, super profit. Zvlášť, zvlášť Elite, Lomeno, top 200 hráči budou v téhle fázi hry konečně odměňováni, nebo tedy doufám, aspoň doufám. Já bych rád si vyzkoušel nějaký fakt jako top top karty a hrozně se na to těším. Jsme na, momentálně na 28.0, ještě dva zápasy musíme zvládnout, aby to byla bezchybná víkendovka. Už v této chvíli uh, je hodně pravděpodobné, že skončíme v top 200, stačilo by nám... Uh, Stačila by nám pouze jenom jedna výhra, pro 329, 29 uh, jedna by jsme určitě v top 200 momen momentální fázi hry, momentální fázi víkendovky byli. A tal 2-0 soupeřů v Rage na 29. zápase. A poslední, dámy a pánové, zápas téhle víkendové ligy. Jdeme si pro 30 -0. Uh, Kaka, Neymar tam tuším byl a pak už jsem to nepostřel ten tým, ale nevadí ve to minutě Kylian Bape Team of the year, zakončil uh, potom Bridži, Pelečko, jedna cancel kroketa, Paulinho bohužel zblokoval, ale naštěstí ještě, pro nás se ten míč odrazil k Pelému a ten přihrává na Bapého. A pátá třicítka tento rok, šestá top 200 tento rok je na světě. Máme tedy 400 kápeky, skončili jsme 16 na světě, já jsem poskočil jenom o 3 místa dozadu, takže máme 400 kápeky na další Team of the Season Stack Back Opening a jeden z těch inform hráčů na další týmu, The Week, Back Opening. To je ode mě všechno dámy a pánové, díky moc, že jste zhlídli tohle video, díky moc za podporu, za poslední dny na streamu, no a já se na vás budu těšit u dalšího streamu nebo videa, mějte se krásně, opatrujte se, ahoj.